Ahoj, rád bych se vám představil, mé jméno je Martin Sirotek, pocházím z Ostravy a ve Virtual GP reprezentuji stáj ESET. Virtual GP sleduji již několik ročníků a letos pro mě bylo jasným impulzem nové využití simracingového softwaru iRacing, kterému se již několik let sám věnuji. Co to je simracing neboli e-sport? V případě Virtual GP se jedná o simulaci motorsport okruhových závodů. Simracing díky dnes dostupnému velice inovativnímu softwarovi hardwareu může být opravdu blízko reálnému závodění. A jasným důkazem v těchto náročných časech je fakt, že během nedostupnosti reálných závodů po celém světě se spoustu šampionátů přesunulo do virtuálního světa. Závěrem bych moc rád poděkoval ESETu za možnost reprezentovat tuto stáj ve Virtual GP a taky všem kolem mě, kteří mě v tomhle e-sportu podporují. Díky a brzy na viděnou.